Dobrý den, milí pedagogický sbore, milí studenti. Vítejte u listopadových zpráv GYM TV. Dnes se podíváme tam, kde jsme nikdy nebyli, ale i do míst, která navštěvujeme pravidelně každý měsíc. To vše a ještě mnohem víc se dnes od nás dozvíte už ve třetím letošním vydání školních televizních zpráv Gymnázia Příbram. Velmi propagovanou akcí na naší škole se začátkem letošního školního roku stal volejbalový maraton. Konal se v pátek 5. října od 12 hodin do soboty 6. října. Třetí ročník nalákal do řad účastníků i učitele. Ve dnech 5. a 6. října 2007 proběhl v prostorách tělocvičen volejbalový maraton. Jednotlivé turnaje se odehrávaly v obou tělocvičnách podle přesného harmonogramu sestaveného hlavními pořadateli Láďou Suchanem a Anetou Peterkou. Jak ti napadlo uspořádat tenhle maraton? No jak, už byly vlastně dva ročníky předem, tak jsme udělali třetí. Už jsi vyhrál nějaký turnaj ve volejbale? Jo, vyhráli, s Mlýnem, se Sokolem, jo! Co vás přimělo se přihlásit na ten volejbalový maraton? No, protože chodíme, trénujeme, tak jsme si chtěli zahrát i s vámi. A jak se cítíte předtím, když tady vidíte konkurenci? Tak zatím je to vyrovnaný boj, tak se těšíme, že ještě něco uhrajeme. Jsme všechno vyhráli. A co vás přimělo se sem přihlásit? Protože mě volejbal baví a jsem rád mezi váma. I když se hrálo 24 hodin, na některých účastnících nebyla únava patrná. Pro ty, které přesto nakonec zmohla, byly připravené žíněnky. Studenti se také chodili občerstvovat do blízkého obchodu, aby nabrali energii na další zápas. A nevolejte rohy? Ne. A ruce? Tak no, ty trošku. To máš proti únavě něco? Proti únavě? No, tak nějaký energeťák a odpočívat. To docela dobře, mě to docela baví ten volejbal, takže já ho ráda. A bolí tě ruce nebo nohy? Bolí mě jako úplně všechno, protože jsem strašně unavená a už hrajeme hrozně dlouho. A hrozně moc zápasů taky. A nebojíte se třeba únavy? No, já jsem, únava mě může lidi opustit už teďka, takže snad ne, uvidím. A jak jste se rozhodl, že se přihlásíte do tohoto turnaje? Já jsem nejsem oficiálně přihlášen, já jsem přišel podpořit toto družstvo tady učitelů a spíš si na chvilku zahrát. A máte nějaký fígl, kterým jako chcete si pojistit výhru? Já myslím, že můžu nějakým fíglem překvapit akorát sám sebe teda. Výsledky a celkový vítěz určen nebyly, protože maraton byl předčasně ukončen kvůli poklesu výkonnosti. Přesto si všichni hráči, střed žáků i učitelů, projekt pochvalovali a i přes bolest rukou a nohou se těší na další podobné akce. Ještě před rekonstrukcí, která školu jistě pozmění, jsme se s kamerou vydali do míst, kam studenti běžně nesmějí. Prošli jsme všechny čtyři protiatomové kryty, které se nachází pod naší školou. Na prostor jednoho z nich se právě teď díváte, máme v něm své studio. Ale k čemu sloužili dříve a co je v těch ostatních dnes? Tato reportáž pojednává o celkem neznámé části naší školy, tedy o podzemních bunkrech neboli úkrytech civilní obrany, které byly vystavěny společně se školou na konci 50. let 20. století. Účely celkově tří úkrytů jsou dnes již diskutabilní a omezené. Toto je bunkr, který je pod školní jídelnou. Tento úkryt už byl vyřazen z evidence, takže v podstatě už s ním škola může nakládat, jak uzná za vhodné. Ty dva, které jsou v šatnách školy, které tam, kolem kterých chodíte, ty už v podstatě mají veškeré technologické zařízení pryč, ale stále ještě je musíme udržovat pro tedy účely civilní ochrany. Ne. Avšak škola se o všechny tři úkryty stále stará, to proto, aby oficiálně splňovaly požadavky civilní ochrany a byly připraveny k dispozici v akutních situacích. Za obrněnými železnými dveřmi každého krytu se nachází prostory dnes již velmi prosté a nevábné. Je to už tam takové praskající omítka, pronikající vlhkost, takže nevíme, že bychom teďka v současné době zamýšleli s tímto bunkrem něco provádět. Avšak ještě před revolucí byly často využívány hlavně v hodinách ochrany obyvatelstva. Každý rok se pořádalo cvičení, kdy žáci se měli ukryt do krytu tady ve škole. Nácviky, jak by se osoby pohybující se při útoku ve škole měly chovat, probíhaly dvakrát do roka. Žáci měli se běhnout do krytu organizovaně, což byl docela problém, ale dalo se to nacvičit.
Předtím ovšem jim byly vydány masky, tady byl taky kryt masek, nebo kryt, kde sklad masek. A masky byly určeny pro každou třídu podle velikosti. Kapacita jednoho úkrytu je přibližně 150 osob, které by v daných prostorách měly k dispozici nejakutnější vybavení. Jsou tam různé místnosti, jsou tam sprchy, jsou tam ještě teďka toalety a podobně, jako je to zázemí, filtrovny a další. Jako každý rok na podzim se koná den otevřených dveří. Letos to bude ve středu 28. listopadu. Pro zájemce o studium je připraven bohatý program. Dopoledne započne úderem 8. a skončí v průběhu 3. vyučovací hodiny. Za zmínku stojí prezentace, které se budou konat ve třídě 1. C. Nesou název Pohlednice z německy hovořících zemí a putování z Moskvy do Jalty. Letošní maturanti zde budou prezentovat své zážitky z letních jazykových táborů. Přízemí nabídne příležitost seznámit se s výukou pomocí interaktivní tabule. Kvarta představí projekt Hornická města a v místních učebnách budou probíhat workshopy vztahující se tematicky k danému předmětu. V prvním patře bude možno shlédnout ukázky práce žáků v dějepisu, chemii nebo biologii. Ve druhém patře budou pro veřejnost otevřeny počítačové učebny a pracovna zeměpisu, kde bude probíhat prezentace mezinárodního projektu Comenius. Nesmíme zapomenout na tělocvičny, kde se bude cvičit aerobik a netradičně trénovat basketbal. Ve vestibulu školy bude po celou dobu akce bavit návštěvníky školní televize GYM TV, která uvede premiéru aktualizovaného dokumentu Kdo je gymnázium, nejnovější zprávy a další ukázky své tvorby. V 4:30 odpoledne začne znovu produkce GYM TV, tentokrát pro rodiče. Ti se pak zúčastní setkání s vedením školy, a to v jídelně, která poslouží k informační schůzce o přijímacím řízení a studiu na této škole. Všechny zájemce o studium na naší škole tedy ještě jednou zveme. Středa, 28. listopad, 8 a 17 hodin. Ve středu 10. října navštívili naši školu studenti gymnázia při ruském velvyslanectví v Praze. Oplatili tak našim žákům jejich loňskou návštěvu. Poslední říjnový týden pak naši studenti doprovázeli ruské taneční a pěvecké soubory během jejich pobytu v Příbrami. Od 4. do 6. října popívali sextáni v ekologickém centru ve Stožci na Šumavě, kde se zúčastnili několika ekologických přednášek. Od října se v naší jídelně stravuje i 100 žáků 5. základní školy. Jejich jídelna totiž prochází rekonstrukcí. 4. října se jeli studenti 4. ročníků toulat do Prahy. Připravili si mini prezentace v angličtině o jednotlivých památkách a informace pak na místě sdělili spolužákům. V pondělí 15. října odstartoval 2. ročník projektu Žáci čtou a píší noviny pod vedením Mladé fronty Dnes, kdy studenti 2. ročníků dostávají noviny pro výuku češtiny a dalších předmětů a zároveň se mohou zúčastnit soutěže o uveřejnění příspěvku. V úterý 30. října začala dlouho očekávaná dostavba školy. Prvními úpravami tak v současné době prochází bývalá kotelna. Další člen redakčního týmu, pro tentokrát Jakub Jung, se svěřil se svými plusy a mínusy z minulého měsíce. Jaký byl pro něj měsíc říjen? Plus tohoto měsíce bych dal reakci křiku studentů za jejich mimořádnou grafiku. A teďka už jenom zbývá, aby se časopis mohl dostat ke každému studentovi do lavice. Mínus měsíce bych dal volejbalovému maratonu, který přibližně skončil a nedohrál se kvůli malé účasti studentů gymnázia Příbram. Z našich pravidelných rubrik je na řadě den S. Pro tento měsíc jsme si vzali na můžku pana učitele Friše. Jak vypadá jeho den, co má rád, jaký je? A jak se vůbec dostal k učení na této škole? Upřímně řečeno nevím, čím jsem chtěl být, když jsem byl malý, když jsem byl úplné dítě. Vím, že jeden čas určitě jsem chtěl být řidičem autobusu, ale jako konkrétně pedagog, učitel, tak těžko říct. Pamatuju si, že určité náznaky tady byly zhruba v tom období, když jsem začal chodit do školy, kdy to pravidelně odnášeli babička s dědou mými diktáty a povinnou četbou a mým neustálým hořekováním nad tím, že mi píší v nadpisu tečky, za nadpisem tečky. Ale definitivně jsem se možná rozhodl až v tom posledním ročníku na gymnáziu. Takže. Můj typický den probíhá naprosto typicky, tak pokud je to všední den, tak vstávám ve 4:45, v 6 hodin jsem ve škole, dělám si svoji práci, za ty 2 hodiny, to je 8 hodiny, se toho docela dost dá stihnout, pak učím, to je jasné. No a podle toho, jak mi dovolí rozvrh a jak mi dovolí veškeré
pracovní zatížení, které mám, tak se dostanu domů. Někdy je to ve 3, ve 4 hodiny, někdy je to v 7, takže to nelze jednoznačně říct. Ono, kdyby člověk jenom, jak já mnohdy říkám, kdyby člověk jenom učil, tak toho času je spousta, ale žádný učitel není ten, který jenom učí. Tam je spousta, učitel je v mnohem i jenom prostě úředník. Jakou školu vysokou jsem vystudoval, tak je to Pedagogická fakulta Univerzity Karlovy v Praze. Bor angličtina, čeština. Jak se cítíte na gymnáziu jako učitel, když jste tam předtím byl jako student? Na gymnáziu se cítím úplně skvěle. Je to dobrá škola, je tam výborný kolektiv. A pokud jde o ty pocity, které jsem cítil, když jsem tam přišel po té pětileté pauze, už jako pedagog, tak to bylo všecko v pořádku. Bylo to skvělé, protože člověk znal to prostředí, věděl, kam jít a znal své kolegy, některé své kolegy, kteří ho kdysi učili. A musím říct, že i oni se v té chvíli chovali úplně bezvadně a moc mi to usnadnili. A i dneska musím říct, že chodím tam rád, protože nejde jenom o studenty, i když samozřejmě ti hrají nejdůležitější roli, ale jde o to celé prostředí a třeba o tu atmosféru, která u nás v anglickém kabinetě je, tak to je, řekl bych, obrovské štěstí pro mě, že tam mohu být a kolegyně jsou, a teď i kolegové jsou vynikající. Myslím si, že kdo jednou přišel k nám do kabinetu a pobyl tam třeba se Slavkou Šetkovou, tak to může jenom potvrdit. Tohle je obrovské štěstí, které v tomhle povolání mám. Myslíte si, že jste se nějak změnil od doby svých studií? Tak změnil jsem se určitě fyzicky, neboť pár vlásků ubylo, ale doufám, že pořád jsem ještě neztratil takovou tu schopnost se pokud možno vcítit do role studenta, že neuplynulo tolik času, takže možná tohle je výhoda. Co vy a vaše koníčky? Moje koníčky, těch koníčků je spousta. Mezi nimi na poměrně čelním místě je právě to, co vlastně sledujete. To znamená tvorba nejenom zpravodajství, ale vůbec různých záznamů z různých akcí a videa, což je šílená práce, je toho strašně moc, ale když potom člověk vidí ten výsledek, vezme si do ruky hmatatelně ten obal toho disku a potom se na to podívá, tak myslím si, že takové uspokojení funguje, ale není to rozhodně můj jediný koníček. Rád poslouchám hudbu a hodně rád cestuju. A kdybych měl víc času, a přeju si to moc, ale ten čas není vždycky, tak prostě jít ven na projít se v přírodě, třeba v takovém dni, jako je dneska. Máte nějakou oblíbenou barvu? Jestli mám oblíbenou barvu, asi bílou. Líbí se mi kombinace bílé a černé. A pokud jde třeba o přírodu, tak to jsou třeba podzimní barvy, které, když svítí sluníčko, tak jsou asi ty nejnádhernější v celém roce. Taky mám rád béžovou barvu. Co vaše životní krédo? Máte nějaké? Možná takové trošku krédo. Člověk nikdy neví, co mu život do cesty postaví a jak dlouhá ta cesta bude. Tak možná to podle toho se tak trošku řídím. Ale pokud jde třeba o učení, ale vůbec vlastně i o život, strašně rád dělám lidem radost, no, což je i dobré v tom pedagogickém povolání, že člověk vlastně něčím maličko může přispět snad k tomu, aby lidem udělal radost, když se třeba nějaká zkouška podaří nebo něco takového. Tak to jsem opravdu rád a není to jenom fráze. Hele, a víte, co je vaše smůla, holky? Ne. Že si to budu stříhat sám, tohle to já pořád mám na paměti, a vy máte smůlu. Když vás poslouchám, tak tohle tam určitě nedá. Teď je na řadě pan profesor Doležal. I dnes jsme se ho zeptali na tradiční otázku. Tak tedy, co se bude dít na půdě naší školy v listopadu, pane profesore? 9. listopadu pojede pan profesor Heřman se svými fyzikáři, se svými studenty fyziky, se cvičení a semináře 3. a 4. ročníku opět na exkurzi do Prahy. A velké akce začnou ve druhé polovině měsíce.
20. listopadu se sejde pedagogický sbor s rodiči, protože jsou rodičovské schůzky. Doufejme, že toto setkání nebude mít fatální důsledky pro školu a proběhne hladce. 15. a 22. listopadu se potom budou pokoušet naši volejbalisté probojovat z okresního kola a doufejme, že uspějí. 26. listopadu udělá skupina hudebníků a milovníků hudby pod vedením paní profesorky Svobodové první ze 4 kroků do nového světa. Je to už tradiční akce, tradiční seminář hudební a v Praze tedy se poprvé setkají s vážnou hudbou. Největší, řekl bych téměř mega akcí, bude setkání škol UNESCO, které proběhne ve dnech 28., 29. a 30. listopadu. Já přeji paní profesorce Albrechtové a týmu kolem ní, ať se jí akce podaří. Přivítáme hosty, řekl bych, z celé republiky. A na tyto dny se naše škola promění v takové centrum, bych řekl, vzdělávání a poznání. Já přeju všem, ať se jim daří. Jaká učebna se vám nejvíc líbí a proč? Na tuhle otázku se naši reportéři ptali v uplynulém měsíci studentů i pedagogů. Nejoblíbenější asi chemická laboratoř, protože tam jsem hodně často a ta třída je hezká, nová, prostorná. Pak také hodně učím ve třídě 1C, takže tam jsem taky ráda. A potom mám ráda třídy, které jsou orientované na ten jih, nebo prostě tam svítí to sluníčko, protože tam je vždycky krásný teploučko a tam se chodíme ohřát. Tak to byla asi naše třída, že jsme si ji vyzdobili sami. A potom 13, protože je jiná než ostatní třídy. Pro mě asi tělocvična. Nevím, jestli zrovna nejoblíbenější, protože někdy umluvit ten hluk, co tam je hrozně náročné, ale protože učím tělocvik ráda, tak tu tělocvičnu mám asi nejblíž. No a potom pracovna biologie, tam taky, to je naše doména a chtěli bychom, aby byla jenom na biologii, aby nebyla jako kmenová. To je takové přání všech biologů. Můj nejoblíbenější učebna je naší třída, protože mám strašně ráda a strašně ráda tam chodím. Ahoj. Tohle byla tečka za naším dnešním vysíláním. Příště se uvidíme ještě v listopadu a to proto, že se bude konat Den otevřených dveří. Prozatím vám přejeme hezký den a v příštích zprávách 28. listopadu se na vás zase těšíme. Naschledanou.